O víkendu se na hraničním přechodu Halámky-Neunagelberg sešly stovky lidí. Oslavili tu už 10. výročí partnerské spolupráce mezi městem Suchdol nad Lužnicí a dolnorakouskou obcí Brandnagelberg. Vznikla vlastně na základě standardních tradičních dobrých vztahů našich předků a my jsme v tom roce 2007 navázali na již dobré partnerské vztahy, které byly mezi spolky, mezi školami, mezi sportovci. Slavnostní akce začala projevy obou starostů, kteří si pochvalovali vzájemnou spolupráci. Vidíte, tak to funguje perfektně, a to i po těch 10 letech. A máme pořád důvod k tomu něco oslavovat. Za těch 10 let si myslím, že jsme posunuli zase tu laťku výš a že jsme vlastně si ukázali, že na obou stranách státní hranice zkrátka umí spolu lidi komunikovat, umí si navzájem naslouchat a umí spolu řešit každodenní problémy, které jsou kolem nás. Je to 10 let, uteklo to ale jako voda. Jo. Mezitím jsme se svými partnery několikrát se setkali na různých akcích, které pořádalo buď město Nagelberg nebo město Suchdol. Zkrátka ta spolupráce byla velice výborná. A došlo i na dárky. Starosta Suchdola nad Lužnicí dostal od svých rakouských přátel skleněnou sošku. Na oplátku jim věnoval klikovskou keramiku. To čbán, který se dříve dával při velmi významných příležitostech, jako byly například svatby. Je to něco, na co jsme hrdi. Ta klikovská keramika zkrátka má světový zvuk, takže si myslím, že je ideálním dárkem pro tu dnešní příležitost. Partnerská obec Brandnagelberg leží přímo na hranicích. S jižními Čechami má tak hodně společného. Například oblibu dechových kapel. Proto na akci vystoupila jak česká Budvarka, tak rakouská tráchtní kapele Brand. Samozřejmě nemohlo chybět ani skvělé občerstvení. Určitě nikoho nepřekvapí, že šlo o jihočeské pivo a rakouské uzeniny. Lidé tu také obdivovali hasičskou techniku, a to z obou partnerských měst. Naše jednotka zde ukazuje naše nejnovější vozidlo, což je Tatra Terno, jako výjezdové vozidlo, které slouží k zásahům vlastně u všech událostí, na které vyjíždíme. A vzali jsme s sebou i naši nejstarší techniku, což je kolická stříkačka z roku okolo 1890, která je zrenovovaná a plně funkční. 10. výročí partnerské spolupráce mezi Suchdolem a Nagelbergem si zkrátka užili úplně všichni. Dnešní akce je velice povedená, protože toto prostředí, které je tady na tom přechodu, je velice dobrý. Líbí se nám to tady a navíc teda tu mám kamarády, s kterýma jsem sloužil na silnici tady. I s kolegama rakouskýma jsem se setkal a dneska jsme se měli voučata, aby se tady podíval, jak to tu vypadá.